Jo, teď jsme v tom Vlado. No, ta molka, nebo co tady je. No, kdyby se něco dělo, tak dám vědět ještě. Čau. Dnešní rozsudek je pravomocný. Vítězka včerejšího slalomu světového poháru v Záhřebu Veronika Velez-Zuzulová zamířila ze svahu rovnou do nemocnice. Slovenská lyžařka jela v Chorvatsku s chřipkou. Hned po závodě jí lékaře nasadili antibiotika. 32letá Velez-Zuzulová věří, že stihne nedělní slalom v Mariboru, kde by se měla na trati objevit i naše Šárka Strachová, která včera dojela třetí a v průběžném pořadí seriálu si upevnila 5. pozici. Počasí stále trápí řidiče v řadě regionů, například na Písecku. Odkud se teď hlásí náš agent? Písek, Praha, začínají se nás tady kolonek všude a nedá se vůbec projet. Kouká tady víc, proč jsou tady nabouraný kamiony, tak pokud může, tak to otečte i stejnou lidiště. Díky, pokud se i vy potkáte na silnicích s komplikacemi, dejte vědět na 605 222 007. Rozhodně ale víme, s čím nebo s kým se potkáte na vlnách Rádia Impuls téhle třetí odpolední hodince. Marie Rotrová bude jako první, ale v závěsu už vidím Kristýnu nebo Vanastovy věci. A to proto, že vám rádi hrajeme česky a také slovensky. Vaším průvodcem zůstává Ivo Apfel. Mějte pohodový den. In the sky.
společná, tak společná stojí kolona kamionu, která má délku zhruba tak 5 km ve směru na Prahu. Díky. Ať je doma nebo v práci, aspoň chvíli Švanda. Fanda a jeho česká banda, tak jsme tady. V roce 2017 Fanda Matějček, Eva Hronková, i mistr hudební chomáček Petr Vondráček. Tak jsme po svácích, co? Ale to nejdůležitější na našem pořadu, to jste vy. Já jsem mrknul možná, změř to prstem. no, to takový vždycky ti tam bude vypadne. Fakt? Pěkný, ale to je dobrý, no. To už je lyžovačka ve Valincích. A zase se těšíme. Dneska Fanda a jeho česká banda. Po práci legraci. Dneska od 3 na Impulsu. Hvězdný výprodej v Euronix pokračuje. Nakupujte za neuvěřitelně nízké ceny se slevami až 80%. Například LED televizi Samsung s úhlopříčkou 123 cm pořídíte za neuvěřitelných 9990 korun. Stovky dalších slev v prodejnách a na e-shopu Euronix. Vaše kávička, pane, jako obvykle. Na čem teď pracujete? S novým rokem napíšu nový román. A bez cigarety? Už konečně nekouřím, máme Nikvitin. Nikvitin mi totiž zmírňuje chuť na cigaretu i abstinenční příznaky. Nikvitin je moje cesta ke svobodě. Čtěte pečlivě přívalovou informaci. Nikvitin mini 4 mg je lék k užití v ústní dutině. Nikvitin Clear 21 mg je lék k vnějšímu užití. Obsahují nikotin. Více najdete na nikvitin.cz. Proč ji stavěli tak velkou? Před čím měl chránit? Bojoval s nasažou